Takže ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu bez přípravy, protože jsme si ho fakt nepřipravili. Mluvíme o rugby, jsme tady dva trenéři mládeže v Olympu, kámoši starý ze Slávie a taky z nároďáku Fando. Takže vám představu Fandu Schreira, tady trenéra u 14 našich. To je Honza Macháček. A vítáme vás tady. A tamhle zádu za kamerou je Karel Beronský. A Zak. A Zak. Tak hele, dneska jsme se chtěli zaměřit na naší dávnou minulost, 94. rok, protože jsme si tady říkali, kolik zážitků jsme měli z kvalifikace na mistrovství světa v 95. To se hrálo rok předem. Hráli jsme to v Holandsku a potom v Itálii. A byly to fakt bezvadné doby. V té době ještě bylo rugby amatérský, především všudy. I když Fando, ty už si v té době nějak vlastně hrál poloprofesionálně ve Francii, že? Jak to tam fungovalo? Vy jste byli amatéři, ale nebyli jste placený, ne? My jsme neměli profesionální smlouvy nic, ale byli jsme napsaní jako zaměstnanci. Třeba jako zahradník. A za to jsme dostávali nějaký gulášovní, jako no. To je fakt, že vlastně tehdy se psalo vždycky, když byl zápas v rugby v televizi, tak tam bylo napsáno, já nevím, Glenn Osborne, právě kuchař, John Alomu, bankovní úředník, Zinzenbrook, pojišťovací agent a tak dále. No. Já když si do toho můžu vstoupit, tak si zrovna myslím, že jsem byl zahradník na úřadě, že jsem opečovával tam v městském úřadě jako keřev. No. Tak a v tady té době my jsme vlastně se dostali do nějakého dalšího kola kvalifikace, nebo jsme tam byli přidělený. Já jsem si odbil svůj start v národním dresu ve Švédsku a hned potom jsme nějak vyjeli na tuhletu kvalifikaci, ta se hrála v Amsterdamu v 94. A koho jsme tam měli první? První jsme tam měli Holandsko, jestli se dobře pamatuju. To jsme trochu rupli, ne? To jako důstojně. Důstojně nebylo to tak strašný, asi o 20. Ani ne, myslím, že o 15 bodů jsme prohráli, například třeba 33-18, jestli to myslím nějak takhle, nebylo to špatný. Pak následovalo velký Švédsko. Švédsko, z toho jsme měli strach, tyjo, protože už nás tam strašili, že je tam nějaký obr vazač, který hrál na Novém Zélandu za Barbarians. Říkal si, že snad i ve Francii. Ve Francii myslím, že tam byl někdo z druhý řady, byli velký, jako Švédové jsou velký od přírody, takže no. Jsou to Vikingové. No. A ještě náš nejmenovaný kámoš Jirka Švejta vždycky v šatě před zápasem nás strašil. Podívej se na ty jeho kytary, tím myslel stehna, jak jsou ohromně, tak dále. Přitom on sám, že jako rychlá tříčtvrtka, osvalený, ale vždycky nás takhle motivoval, tyjo. A podívejte se na něj, kluci, ty bláho, ty vole, prostě, co to je? Opravdu velký, byl v hlavu větší než já teda, ale... A to je jedno, tak jako každý tak to je normální, takže jako velkýho chlapíka, no. Všichni jsou velký nějaký, no. Tak. Naštěstí ten zápas proti Švédsku vyšel dobře. Vyšel úplně perfektně, no. Honza Školař z Vyškova, prostě ten si ho vzal jako svoje sousto, jako když Obelixovi dají ty Římany jako dáreček k soupeření, tak Honza Škovář si ho takhle vzal a ten na něm byl pořád. A vymazal ho, opravdu vymazal. A jestli se nepletu, tak mu i snad zlomil nohu. No dokonce on v prvním poločase vystříjel. No. To je pravda, asi po 25 minutách a najednou Švédsko bylo, jako dalo se říct, ani ne poloviční. Na lopatkách. No. Tam jsme měli dobrou taktiku, nám říkal Brunko přece, kluci hrajte to všechno přes zem, žádný experimenty, prostě tvrdě do nich. Prvního na hůl a jdeme dál. taková hezká, běhavá forma útočení, viď? Tak, on zahrál třetí řadu, já druhou, takže nám to tenkrát fungovalo, bylo to fakt super. No, tam byla dobrá parta hlavně, tam byl, jak my mladí jsme tam byli, vlastně čerstvě vyšli z těch juniorských nároďáků, a nevím, tam byl Tomáš Rybčík, Tomáš Kohout, Jirka Skal a tak dále. Celkem omlazený nároďák, super. Ale zároveň i ta starší generace, prostě už která něco měla za sebou, Čudlané. Tam byl jako nejstarší, byly tyhle Školář, Vognič si myslím. To měla Vognič tam byl určitě. Vyškova, vím. Vyškova, přesně tak. Já jsem potom už byl jako další nejstarší skoro už v té době, přitom mi bylo 25 let. To ne, vy jste byli čerstvě z vojny, ne? Nějak, ne, jako já jsem přišel z Francie, let, no. To, tak jako mě bylo 25, kolik bylo tobě, Honzo, tenkrát? 21? Tyjo, 22, no. No, 22, no. Hele, no a
Takže tady to jsme vyhráli, to jsme se jako neuvěřitelně radovali. Důstojná oslava potom proběhla v Amsterdamu v ulicích, protože už jsme tušili, že i když ten zápas s Izraelem dopadne jakkoliv, tak, jako, tak nás to posouvá do toho dalšího předkola, který byl pak v Itálii, ale i s Izraelem jsme zahráli zase důstojně a to jsme zase vyhráli. No a, že jo? No. Další utkání, další krok byl v Itálii, kde jsme měli Itálii a Holandsko. Rumunsko, myslím, jsme správně měli mít. No. To byla skupina Itálie, Rumunsko a my. Ale Rumuni tam nakonec nebyli, byli tam Holanděni, čili jsme hráli s Holandskem, bylo to někde v Miláně nebo jo, tak jo, někde. Jo, máš pravdu, A no, takže s Holandskem jsme prohráli hodně, protože to se na to připravovalo. Protože vítěz tady ty skupiny už šel rovnou do Jižní Afriky, jo. No a já jsem viděl jenom All Blacks a Jižní Afriku na kazetě VHS a přišlo mi, že to je jiný sport, než my hrajeme, vole. Takže jako já jsem si to vůbec nedokázal představit, že bychom třeba postoupili, jo. Každopádně jsme se na to jako seriózně připravovali. Takže jsme dostali od Holandska dost. Od Holandska dost a teď jsme nastupovali proti Itálii, už ani nevím, kde se to hrálo. A myslím v tom, jak se to bere to, jak tam hraje to, bere to Treviso, někde tam. Shodou okolností potom, několik let potom já jsem se potkal s jejich mainovkou Alessandro Troncon, protože jsem s ním hrál 2 roky v Clermontu, a ten mi říkal, že tohle to byl právě jeho vůbec první zápas za italský nároďák. On pak hrál asi 100 utkání za nároďák a byl docela dobrý. A tak jsme se shodli, že vlastně tady to byly naše začátky. Ale každý vlastně z jiného konce, akorát, že nám se to utkání nepříliš vydařilo, ačkoliv tabule ukazovala na konci 6-4 pro nás, ale to bylo jenom proto, že byla dvouciferná. Italové nám dali 104 bodů a my jsme dali, myslím, 6 nebo 4 nebo kolik. Nebo dokonce 3 jenom kolik. No. Ne, pozor, ten Honza Školář ten samý taky pokládá, nebo Mrca, teď už nevím. A důstojně jsme aspoň tam jako za sebou něco zanechali a ty Italové byly úplně jinde. Úplně jinde, to byly o 2 třídy, víš. Tam byl Rváček, Massimo Giovanelli, kámoš taky, ale ten byl kapitán Narbon v té době, prostě ohromný rváč, takovýhle vlasy. To byly jinde, úplně jinde. Tomu bych se nevracel zbytečně. No, ty nás smázli. Brunka jako se nás snažil motivovat před utkáním, říkal, hele kluci, to jsou taky jenom lidi, prostě zkuste s nima, zkuste jim vnutit jako svoji hru. A my jsme se na sebe takhle podívali, jak se díváme, tak říkáme, ty vole, a jak vlastně se to dělá, jo? Jak se jim vnutí ta naše hra? To nějak nefungovalo. Já jsem teda odstoupil asi za 15 minut, protože mi zlomili žebra. No jo, tak jako i tím jsme prošli. Čili jsme byli takovýhle kousíček od mistrovství světa a Jižní Afrika. No. A to byl rok Jižní Afrika 95? 95. No. Tam jak prohráli All Blacks ve finále s Jižní Afrikou. Mimochodem tahle Itálie tam dostala od Nového Zélandu ve skupině asi 70. Takže si dokážete představit, jaký jsou rozdíly v rugby. Jo, týden potom, co nás porazili Italové tím velkým rozdílem, tak ale hráli v Austrálii a tam snad i remizovali. Takže v té době z Austrálií, čili v té době jako byli opravdu jako byli to, nakopnutý. No. 15 týmů nejlepší na světě patřili tam. A není možný, že byli nějaký rozbitý, protože se právě vrátili z Rumunska, kde se s nima taky nějak... Rumunie jako... tam taky hrozně zmátili. Jako. No. To bylo o postup na mistrovství světa, ale oni vyhráli Italové a šli místo Rumunska. A poprvé snad to bylo, že Rumunsko se nedostalo na mistrovství světa. Jinak Rumunsko na žádné mistrovství dřív nechybělo. Mě ještě kluci napadla taková otázka, vy jste tam zmínili, že jste se připravovali na tu Itálii, jo? Protože já vím, že Itálie to se připravovala opravdu celý rok, to byly pomalu spolu, ale... Připravovali jsme se na soustředění v Nymburce, jsme byli dvakrát. Počkej, dvakrát víkend vždycky celý. Víkend? Celý víkend. Takže první dva víkendy. Takže jsme se na Itálii připravovali, jo. Bacha, jo. To byla seriózní příprava. Od Holandska jsme se na ně museli připravovat. A pak by mě ještě zajímalo ta, když Bůžáš teda říkal, ať jim vnutíte tu svoji hru, tak jaký teda, co to bylo vlastně za styl té hry? To samé jako proti Švédsku, rovně na palvo pošlo. Je to tak? Bacha, Fando, teď to Bůžáš posunul a říkali něco jako, nenechte je jako diktovat vám svoji hru,
a hrajte tu vlastní, ale to já jsem právě nevěděl, jak to udělat. Já si pamatuju, když jsme hráli sedmičky, to bylo ten první kvalifikace, tak tam to taky koučoval Bužaj, ten nám poradil, ať to hrajeme chytře. Hrajte to chytře. Ale jako jinak já proti Brunkovi Kudrovi jsem mám, já mám docela rád. Jasně, ta parta tam byla fantastická. Utni to!